No a nezbývá mi nic jiného, než vám představit pana doktora Ondřeje Haličáka ze Slezského muzea v Opavě. A náhled přednášky vidíte, takže pan doktor má slovo a vy si to uvidíte. Tak děkuji panu Navrátilovi za krásné vítání a také si dovolím vás pozdravit a poděkovat za to, že jste zvolili tuto přednášku oproti krásnému počasí a dalším souvislostem 4. září, které v podstatě letos máme. A pokusím se nastínit, o čem v těch dalších přibližně 60 plus minus minutách, jak to budeme a o čem nebudeme mluvit. Začal bych prostě tím, co vlastně já mám společného s nějakým Lichtensteinem, proč vůbec jako o tom tady jsem povolený povídat. V podstatě nejsem specialistou na toto téma, odborně se zabývám trošku jinými věcmi, ale primárně jsem zaměstnán jako kurátor ve Slezském zemském muzeu v Opavě a tady tato instituce je vlastně svojí historií a strukturou svých sbírek a dalšími souvislostmi právě s knížecím rodem Lichtensteinu velmi pevně svázána. Tady tyto souvislosti se pokusím pojasnit v těch následujících prostě minutách a rozhodně se nebudu snažit prostě nějakým způsobem vypovědět nebo interpretovat dějiny tohoto šlechtického rodu, protože jednak si myslím, že to není možné, vůbec ne v tomto časovém úseku. A z druhé si myslím, že vlastně prameny, které by to osvětlovaly, nejsou doposud celá využity, že to vlastně ani nejde, protože v mnoha ohledech se ty dějiny nejsou napsány. Co teda knížata z Lichtensteina vlastně mají s Opavou, opavské obecně společného? Když se podíváme na právě zpravodaj Lichtensteinského knížectví, jedná se vlastně o aktualizaci té původní Lichtensteinské ústavy z roku 1921, můžeme v podstavci věnované po oficiální titulatuře členům knížecí rodiny, respektive vládnoucích knížat, vidět, že v podstatě na druhém místě je jak kníže, tak kněžna, titulován jako vévoda opavský a krnovský před vlastně těmi zbývajícími tituly. Jakým způsobem vlastně k této situaci došlo? Proč to tak je vlastně dodnes? Jo? To bude jako taková první otázka. A proč vlastně nějaké Opavsko a Krnovsko, které v kontextu dalších domén, Lichtensteinských, to je mapka jejich pozemkové držby, panství kolem roku 1800, když jsme se chtěli zorientovat, tak tady je Vídeň, tady je Praha, tady takové ty fleky různobarevné jsou vlastně jednotlivá panství na Moravě, v Čechách a ve Slezsku. A když se podíváme pozorně, tak zjistíme, že ty slezské državy jsou prostě malinkaté. V podstatě se ve srovnání s těmi dalšími územími nepředstavují nějak jako významné teritoria, tak proč teda dodnes se jim má takhle říkat, nebo si tak oficiálně říká. Věřím, že toto se mi podaří objasnit v tom následujícím vyprávění. Jak jsem říkal, dějiny Slezského muzea jsou úzce spjaty s knížecím rodem Lichtensteinu a z tohoto důvodu jsme spořádali v tomto roce výstavu, která se vlastně věnuje dějinám toho rodu. Z důvodu nějaké delší spolupráce a vlastně nějaké úspěšné kooperace s knížecími sbírkami se nám podařilo zapůjčit přímo z majetku knížat, z vlastně uměleckých sbírek a z archivu řadu artefaktů, které Opavě prezentujeme. Kdybych vám rád představil na prezentaci tady této, která bude následovat a využil to jako jakousi upoutávku vlastně na tu akci, která v Opavě běží a uběží až do konce ledna příštího roku. Ta výstava je v podstatě výstava jubilejní, týká se teda určitého připomenutí. Týká se to vlastně připomenutí hned dvou výročí, a sice zisku opavského knížectví Karlem I. v roce 1613, pomenu 1614, a také zisku knížectví Krnovského. Byly to vlastně dva administrativně oddělené územně správní celky, které Karel I. získal, respektive on je nezískal, nebo mu nebyly darovány, jak se můžeme dočíst, on jako poctivě zakoupil za nemalou sumu 150 tisíc rýnských zlatých od císařů Matyáše a potom později do Krnovsko Ferdinanda II. Vlastně v tom pobělohorském období. Nicméně Karel I.
podstatě byl opavským, byl vévodou, byl knížet tam už před získem Opavska, tak tomu se dostanu za malý moment. My tedy vlastně připomínáme toto jubileum, je nás vlastně už 300 let a už 310 let v zisku těchto knížectví, ale dlužno říci, že to není první výstava tohoto rážení v Opavě. Už dříve, před v podstatě 100 lety, naši předchůdci, konkrétně opavský historik umění a ředitel tamnějšího uměleckého průmyslového muzea Edmund Wilhelm Bramp uspořádal podobnou výstavu. Právě v kooperaci nebo v úzké spolupráci s tehdejším vládnoucím knížetem Janem II. Lichtensteina, který byl rovněž štědrým mecenášem opavského uměleckého průmyslového muzea, stejně jako dalších muzejních institucí českých zemí. K tomu se ale také dostanu hned. Kdyby bylo asi něco na místě, málo sdělit vlastně o v podstatě té věci, co to vlastně bylo, nějaká knížectví opavské a krnovské a proč vůbec pro toho Karla I. měli mít význam, proč teda usiloval o jejich zisk a co pro dějiny toho rodu obecně znamenalo. Je důležité si uvědomit, že v podstatě to středověké Opavsko bylo další autonomní zemí, která vlastně byla spravována v rámci území správních celků zemí koruny české. Vedle vlastně Českého království, Moravského markrabství, potom statku moravského biskupa, který byl vlastně takový autonomní lenní systém, bylo to Opavsko třetí vlastně významnou korunní zemí. Dějiny toho Opavska jsou spjaté s rodem Přemyslovců, pochopitelně, a to konkrétně s rodočkem českého krále Přemysla Otakara II. Byl Mikuláš I. Opavský, který vlastně to Opavsko získal jako své dominium protože byť byl legitimizovaný, pochopitelně, to svůj nemanželský původ, nemohl nasednout na ten královský stolec, ale ta lehobočná přemyslovská linie na Opavsku a v přilehlých oblastech, zejména později na Ratiborskou Opolsku, vládla v podstatě až do počátku 16. století. To je velmi důležitý fakt, tak od této skutečnosti minimálně někteří heraldici derivují nebo odvozují podobu znaku opavského knížectví, který měl vlastně polcený štít, stříbrný a červený, má se za to, že to bylo vlastně odvozené od znaku Českého království, Českého lva. Ale pochopitelně heraldické znamení jako takové nebylo možné užívat pro dlouhou linii, proto byly využity alespoň heraldické barvy. Ten územně správní celek toho opavského knížectví byl v držení těch opavských přemyslovců, jak jsem říkal, v podstatě kontinuálně až do 15. století, pak tam byly nějaké proluky. V roce 1377 se tak postupně drobilo, dělilo na menší celky, které vlastně potomci toho rozrodu té přemyslovské větve. A v roce 1377 došlo k rozdělení na opavskou a krnovskou část. Ono opětovně to potom bylo spojeno právě v 18. věku za panování přemyslovských knížat, tomu se dostaneme později. To opavské knížectví bylo v rukou tedy těch přemyslovských vládců, posléze synů českých králů, jednak Jiřího z Poděbra, potom Matyáše Korvína a také později byly držení Jagellonců. Po vlastně vyvření dynastie Jagellonců připadlo toto léno dům českým králům a bylo vlastně v jejich držení v podstatě kontinuálně až toho počátku, přes 16. počátku 17. století, kdy právě dochází z našeho pohledu k významné transakci, vlastně získává, respektive kupuje opavské knížectví Karel I. z Lichtenštejna. Je to šlechtic, pochopitelně přemyslovci jsou původem středověký rod, jehož historie je celkem spolehlivě sledovatelná, minimálně do 12. století, podle toho, co se tam píše. Nicméně nás zajímá v podstatě až ta knížecí doba, dalo by se říci, a proto se budeme nejdříve zaobírat tímto mužem, dalo by se říci celkem nechválně proslulým z hlediska vlastně české historiografie nebo českých dějin obecně. Jenom upozorním, že v případě obrázky, které jsou relativně známé pro ty, kteří se zaobírají tématem, mají citaci s inventárním číslem, tak je to proto, že máme vlastně fyzicky zapůjčené v Opavě. Takže teď je možné je vidět u nás v muzeu. Některé z exponátů jsou opravdu zřídka kdy zapůjčovány a je to relativně jedinečná příležitost, jak se na notoricky známé věci z literatury podívat přímo na živo. Karel I. pocházel z protestantského prostředí, byl absolventem Bratrské akademie v Ivančicích,
svá studia absolvoval na prestižních protestantských univerzitách ve společnosti Karla staršího z Žerotína, nicméně jeho další kariéra nebo životní směřování byly odlišné. On v podstatě si velice zajistil dobrou startovací pozici tím, že se velmi prozíravě oženil, a sice s Anou Marií Černohorskou z Boskovic, díky níž zdědil rozsáhlé boskovické panství. V podstatě záleží na interpretaci, jakým způsobem my ten jeho kariérní přestup vnímáme. Historici, kteří spíše ti němečtí píšící, uvádí, že vlastně jako ta hvězdná kariéra, myslím, že souvisí hlavně s tou uváženou sňatkovou politikou, jo, jak se jako dobře ženili, poněkud pomíjí vlastně to angažmá v toku bělohorském období, že jo, byly tady nějaké ty vlastně problematické body té kariéry, zejména co se týkalo devalvace vlastně mince, v podstatě vytunelování toho jakoby císařského fisku, potom samozřejmě odprodej nebo odkup velmi levně statků vlastně po bělohorských emigrantů, ale vlastně ta historiografie, která je jakoby pro karlovská nebo apologetická, tvrdí, že vlastně toto byl ten klíčový okamžik. Jo. Tím získal i velmi výnosná panství na té Moravě a bylo to ještě to před bělohorské období. Tomu samozřejmě otevřelo cestu k významným úřadům, které zastával zejména markrabství moravské. Stal se vlastně nejvyšším sudím zemského soudu moravského markrabství a nedlouho na to bylo klíčové vlastně po konverzi ke katolické víře, což je jako velmi důležité pro jeho další kariéru, získal také úřad hejtmana markrabství moravského a posléze rok poté se stal, co se týče pozice na císařském dvoře, vlastně členem tajné vlastně rady, jo, komořím, což bylo taky velmi podstatné a důležité. Z hlediska jeho vlastně rodového sestupu byl ten úzký vztah s císařem tehdy Rudolfem II. Velmi podstatný. Ten mu udělil vlastně velký palatinát, což bylo právo, kterým ho dal na nové nižnickým hrabatům. Souvisely s tím některé vlastně knížecí regály, které mohl užívat, například právo razednice, které vlastně se mu potom velmi, velmi platilo později. A v roce 1608 získal dědičně titul knížete, ale byl vlastně knížetem bez knížectví. Proto, aby dorovnal tento duch, nebo toto, co je tomu by mohlo určitě ohledu chybět, snažil se o zisk právě opavstva. To se mu podařilo, císař mu jej přislíbil, už to nebyl Rudolf II., ale byl to vlastně jeho bratr Matyáš. Přislíbil mu jej ediktem v roce 1613, vydaným v Linci, a poté to stvrdil vydáním lénní listiny v roku 1614. Do začátku roku 1614, kde vlastně byly definovány podmínky zisku toho knížectví, i ta úplata, která vlastně byla relativně značná, kterou v podstatě Karel I. za opavské knížectví musel zaplatit. Spolu se získem Opavská tento muž získal také právo zasedat na tom velkém celoslezském knížecím sněmu, což byla jako důležitá politická instituce v té době, a zajistilo mu to nepoměrně větší prestiž té dobové aristokratické společnosti. Samozřejmě, co říct dál, je vlastně důležitý to, že jeho kariéra potom stejně stoupala, zejména po bělohorském období. Víme, bitva na Bílé bře 1620, Karel I. už jako opavský kníže byl jmenován vicekrálem, vlastně místodržícím českého království. A teď vlastně se datují jeho aktivity, které třeba z hlediska českého dějepisectví byly interpretovány povětšinou negativně. Z hlediska té regionální historie je důležitý ještě rok 1623, kdy kupuje právě Krnovsko, jakby to sousední knížectví, a tím utváří takovou ucelenou doménu, která vlastně ještě byla jakýmsi způsobem dočasně doplněna o knížectví těšínské, vlastně třetí z těch slezských knížectví, které sice nedržel dědičně Karel I., ale jeho byl tam jako spoluvládce, on nebyl knížete, ale byl vlastně spoluvládcem do těšínského knížectví jeho bratr Gundakar z Lichtensteina. To už ale bylo na Habsburky trošku moc, už se tam začala ta jejich moc kumulovat velmi intenzivním způsobem a po vymření vlastně té piastovské knížecí linie, manželky vlastně toho Gundakara z Lichtensteina, jakoby císař zasáhl a to léno nepřipadlo Lichtensteinu, ale jako odum být zpátky k kulturským panovníkům. Nicméně to Opavsko a Krnovsko zůstalo už stabilní oporou vlastně jejich moci, prestiže a také, dalo by se říci, podstatným zdrojem příjmu
knížecí pokladně. A to je taky jeden z aspektů, proč vlastně dodnes, když jsem začínal uvažovat o té výstavě a bavil jsem se s kolegy o tom, proč teda k tomu jakoby nic není v tom svazku. Když si vzpomenete třeba na ten populární seriál České televize Modrá krev, ta se věnuje aristokracii, jeden díl je dedikovaný právě Hrobu Lichtensteinu a Opavě a Brnovsku tam není prostě vůbec nic. A když se na tím člověk tak zamyslí, tak jsem jako žasl a kolegové mi tvrdili, že není důvod žasnout, protože jakoby tam nic není, co by se jako dalo ukazovat. A já jsem si říkal, že ta výstava je dobrým jako předpokladem nebo dobrou šanci k tomu, aby se tady tento předsudek vyvrátil a možná, že i tahle přednáška k tomu trošičku dopomůže. Jednou z památek, kterou prezentujeme celkem raditně, kterou nepůjčují často a rádi, z důvodu vlastně lichovostivého materiálu, ale na výstavě u nás úplně teď je k vidění, je tady tento praporec. Jedná se o bojovou zástavu knížecího rodu Lichtensteinu, nebo tehdy ještě jako ne knížecího, protože když se podíváte pozorně, vidíte, že vlastně je datovaná letopočtem zástava 1606. Jedná se o malbu na vlastně textilu. Podle té formy vlaštovčího ocasu, takového protáhlého, se usuzuje, že pod praporci tohoto typu se formovaly obvykle jednotky, žolnéřské jednotky lehké jízdy, lehké kavalérie. A ta datace nás vlastně přivádí, nebo badatele o tomto tématu přivádí k úvaze vzniku této památky, která patrně souvisela s politickou situací na Moravě a s turecko-habsburskými válkami. Protože právě mezi lety 1605-1606 vojenské oddíly uherského magnáta Štefána Bučkaje ohrožovaly moravská teritoria a Karel I., jakožto vlastně moravský zemský hejtman, zvolal zemskou hotovost na obranu země a řešili diplomatickými prostředky vlastně ten hrozící konflikt, který se podařilo odvrátit a rokem 1606 vlastně toto nebezpečí ustalo. Takže se předpokládá, že tady vlastně tento praporec vznikl v této souvislosti. Oni ještě existovali další dva exempláře podobné formy. Důležité je vlastně čtvrcení, samozřejmě ta barevná kompozice, zlaté a červené barvy, která souvisí s rodovými barvami Lichtensteinu. A velmi zajímavý je ten burgundský kříž, je to vlastně z osterví složené X-ko, tedy ondřejský kříž. A je vlastně to připomínkou patrona rytířského řádu Zlatého Rouna. Stejně jako vlastně ty drobné flamínky, kterým je celý ten praporec posetý. Je to vlastně aluze na tento rytířský řád, založený Filipem Dobrým v Burgundsku v 15. století, potom zvěděný vlastně Habsburky, spolu s tím teritoriem po vymření burgundských vévodů. A obecně se touto symbolikou označovaly vlastně pro habsburské jednotky v podstatě v válečných konfliktech do konce 30leté války. Na hrubové straně toho praporce je vyobrazený ukřižovaný Kristus na krucifixu. Tato památka se velmi jako málo vystavuje, jak jsem říkal. Byla, mám pocit, naposledy v Metropolitním muzeu v New Yorku, potom dlouhou dobu ji z depozitáře nepustili a teď právě na ten necelý rok té Opavě vidění. Jedná se o raditní věc, těchto bojových zástav se vůbec nevychovalo hodně, ozvláště ne z počátku 17. století. Nějaké exempláře jsou, myslím, že dva, ale ne v tak dobrém technickém stavu. Musí stojí z muzeu Vídni, jeden je na známku Fortenstein, který vlastně patřil do Esterházy na s Jakuskem a Rakouským a Maďarskem a ten exemplář pochází přímo od Lichtensteinu, je vlastně spjat s osobou Karla I. a tím vším, o čem jsem povídal. Karel I. získal, jak jsem říkal, ten velký palatinát, který mu udával určitá knížecí práva, jak jsem říkal, právo razit minci, ale také právo nobilitovat, tedy povyšovat do šlechtického stavu. Známe jednu jeho nobilitaci pro bratry Pergerovi, to je celkem jako kuriozní věc. Je to z roku 1611, nobilitační listina, kdy vlastně uděluje šlechtictví a také erb. A je to vlastně doplněné krásnou miniaturou, takové vlastně
renesanční stylizaci s alegorickými figurami spravedlnosti, víry a Lichtensteinským erbem, korunovaný už vlastně knížící koruna, knížící čepkou. Konkrétně tato listina tady je z Lichtensteinského archivu, ale ze zemského archivu v Opavě, který schraňuje řadu podstatných dokumentů právě dějinám tohoto šlechtického rodu a toho fenoménu. Karel I. měl ze začátku problémy tím, jak vlastně jakým způsobem pojmout spodobnění svého erbu. Jsou známé vlastně určité návrhy toho, jak chtěl co nejvíce svých panství představit na svém štítu. Nebylo to úplně možné. Velmi kuriozní je návrh právě této standardy, která nevím, jestli byla realizovaná, ale je prostě ten akvarelový kreslený návrh z roku 1615, kdy už můžeme vidět, kromě vlastně toho rodového znaku Lichtensteinu, tak Slezskou Orlici, která má jako kreslený štítek znak opasta. Podobné variace se objevovaly v různých erbovnících, také například na prvních mincích, které Karel I. nechal razit. Zejména z tohoto úhlu jsou zajímavé tolarové ražby, a tady konkrétně tento tolar z roku 1614, který v podstatě razidlo bylo o rok mladší, ale začal razit jinice v 1614, pochází ze sbírky numizmatického pracoviště právě Slezského muzea v Opavě, které schraňuje řadu lichtenštejnských ražeb, pozvláště těch, které byly raženy v mincovně v Opavě. Jo. Ono totiž v té Opavě ty mince byly raženy relativně dlouhou dobu, ale v roce 1511 bylo toto právo omezeno, mohlo dál fungovat v tomto ohledu pouze mincovna ve Bratislavi a to opavské mincování bylo obnoveno právě až za Karla I. a za těch Lichtenštejnů. Další Lichtenštejnů, konkrétně teda Karla Eusebia, který už to asi bylo trošku jinak. Mluvil jsem několikrát o udělení těch knížectví v Léno. V Opavě jsme měli účest, to máme v podstatě pořád. Mám zapůjčený léní listiny, vydané, jak jsem říkal, císařem Matyášem a císařem Ferdinandem II. O zisku Opavská a Janovská. Z vizuálního hlediska možná zajímavější památkou, vážící se opět ke Karlu I., je tady tato deska stolu. Je to vlastně deska stolu vyrobená technikou mozaika impietra dura, tedy vykládaných kamenů. Zajímavá je z hlediska původu svého vzniku, za její výrobou stojí vlastně dílna činná v Praze. Byla to vlastně aktivní na Rudolfinském dvoře. Byla to dílna rodiny Castrucci, byly to vlastně kamenořezači původem z Florencie, kteří realizovali zakázky zejména pro Rudolfa II., ale také pro jeho nejbližší dvořany, ke kterým patřil také Karel I., už jakoby lichtenštejnský kníže. Když jsme vlastně vybírali věci na výstavu, tak jsem viděl, to je teda hrozná fotka, ale aspoň něco, je to fotcení takhle jako z mobilu, jakým způsobem je ten artefakt prezentován v tom kontextu jejich expozice, toho zahradního paláce v Rozsáhu ve Vídni, je vlastně vystavený na takové nádherné akantové barokní řezávané noze. Bohužel toho nám nezapůjčili, zapůjčili nám pouze tu desku, ale ta je z hlediska Karla I. nejdůležitější. Pokud bych měl něco málo říct k ikonografii nebo k námětům, které jsou vidět na tomto artefaktu, asi na první pohled ve středu zaujme erb Karla I., který vlastně už vykazuje nějakou ustálenou podobu, takovou, jako ji známe z těch dalších desetiletí. A je zde už inkorporované jak znak Opavská, tak vlastně Slezská Orlice. Velmi zajímavé jsou také veduty, které byly vlastně rozpoznány scénérie z Prahy, konkrétně z císařského mlýna v Praze v Ubereči. A velmi zajímavé jsou také tyto geometrické obrazce, geometrické figury. Jejich předobrazy můžeme vlastně najít v díle Josta Onota, která byla vydána tiskem v Norimberku v 70. letech
16. století a jedná se vlastně o nějaké ideální platonské tělesa reprezentující nebo představující vlastně jednotlivé živly. Jsou to jak to geometrické obrazce, tak potom takové menší útvary, které byly rozlišení toho projektoru, které jsou vidět, ale prostě tam jsou také zaznamenány. Další vyobrazení důležité pro interpretaci toho předmětu jsou tyto trofeje, vlastně složené zbraně. Tady vidíme taky nějaký prapor s F-kem, který představuje iniciálu císaře Ferdinanda II. A úplně v rozích můžeme vidět iniciály jména Karla, takové propletené C-čka, které jsou završeny vlastně královskou korunou. Jo, a to zase připomínkou jeho funkce více krále českého království vlastně, místo držícího. Ta věc není exaktně datovaná, ale dle vlastně kontextu toho, co je vyobrazeno, můžeme říct, že to vzniklo po bitvě na Bílé hoře a před ziskem královského knížectví, které ještě vlastně v tom znaku není zahrnuto. A tímto se tento artefakt dá celkem spolehlivě datovat mezi léta 1620 až 1623. Jsme si něco povídali o ikonografii, o dataci toho artefaktu a vlastně jeho celý význam je jako kouzelný v tom, že určitým způsobem koncentruje nějakou renesanční představu o kosmografii, o vlastně alegorii jednotlivých živlů, které jsou zastoupeny jenom těmi geometrickými obrazci, ale také vyobrazením zvířátek různých, jo, no, tedy žabičky, salamandry, motýlky a všechno nám to dohromady vlastně dává ty čtyři základní živly a kompozice vlastně těch polodrahokamů a drahokamů, ze kterých je ta deska stolu složena, má vlastně těch dobových filozofických názorů nějakým způsobem být aluzí na tu knížecí moc. Knížata v té společnosti, nějakých teoretických traktátů, těch jako renesančních přírodních filozofů, byly představovat stejné elementy jako drahé kameny v přírodě. Velmi kuriózní a vlastně ze vztahem českému království je také dekorace českými granáty. Vlastně veškeré ty pásky mezi těmi jednotlivými obrazovými poli jsou seskládány z broušených českých granátů. Takže to je jeden z takových pro mě nejpozoruhodnějších artefaktů, za který jsem jako nejvíc rád, že nám vlastně stejně na Pražskou výstavu zapůjčili. Se ziskem Krnovska souvisela vlastně snaha Karla I. o akcentaci nebo zdůraznění toho svého knížecího majestátu. Jako takovým tradičním distinkčním symbolem, kterým vlastně se kníže prezentoval veřejně, byla knížecí koruna. On si krátce po zisku Krnovska nechal zhotovit u jednoho prominentního zlatníka ve Frankfurtu nad Mohanem. Co se týče podoby té koruny, je to vlastně něco mezi vlastně tou imperiální císařskou korunou a korunou rakouských vévodů. Pozoruhodné z dnešního pohledu je, nebo můžeme jen želat, že se fyzicky jako nezachoval ten exemplář. Jediné, co máme k dispozici, je v podstatě tady tato kvašová malba na pergamenu z poloviny 18. století, která nějakým municiozním drobnopisným způsobem dokumentuje podobu té koruny a dalších regálií, tak je to vyspůjné popisem. Ovšem už na počátku 80. let, 18. století, byly vlastně ty regálie ztracené. Jo? Nenašly se, nenašly. Prostě inventář říká, že ztraceno, tedy neexistují. Nicméně je takovou spíše historickou kuriozitou, že vlastně Lichtenštejnci tomu předchozímu vládnícímu knížeti nechali v jubileu jeho vlády právě podle vzoru tady tohoto jako vyobrazení vyrobit novodobou repliku knížecí koruny, kterou vlastně prezentují v pokladnici v Tešackávnu přímo v Trvaduzu, takovou jako raritu, ale to opravdu prostě novodobá replika, nicméně podle tohoto barokního dokumentu, který je rovněž vidění v Opavě, to budu vždycky jako připomínat, abych ve vás zbudil tu touhu poniknout výlet až na Slezskou periférii a podívat se na ty věci osobně. Mluvil jsem už o bratrovi Karla I. Gundakarovi z Lichtenštejna, který byl rovněž konvertitou a jak jsem říkal, především spoluvládcem Těšínska z titulu svého manželství s Alžbětou Lukrecií, kněžnou vlastně se starobylého slezského rodu Jastovců.
Proč o něm mluvím? Protože jednak vlastně my ikonografické zobrazení podoby na zbytlu Grécie známe pouze tady z této dolarové ražby, není žádná její podobizna, doposud známá, a proto pro ně bylo velkým překvapením a radostí, když jsme na štýrském zámku Regensburg narazili vlastně na takové krásné historizující kamna, je to vlastně dílo z konce 19. století, nicméně zachycuje jednak podobiznu Karla I., ale to je taková ta známá, co známe z těch grafik, známe z těch mincí a tak. To bylo až takovým překvapením, potom rodový erb, ale také zachycuje podobiznu vlastně Alžběty Lucrecie, která patrně vychází z té toladové ražby. Také je kuriozní, že ona je tady vlastně titulována jako lichtenštejnská princezna, když ona vlastně nebyla lichtenštejnskou kněžnou, ale co jsme tady s kolegy probírali genealogii a tak, žádná jiná Alžběta Lucrecie prostě v rodině jako není, jo? Takže to musí být ona a zřejmě také ta podobizna nějakým způsobem vychází vlastně z vyobrazení na tom velkém tolaru. Pro nás je Gundakar z Lichtenštejna podstatný také proto, že ve sbírkách Saského muzea chováme tady tento artefakt. Jedná se o pušku Těšínku. Byl to takový specifický druh lehkých loveckých zbraní, které se zejména od pozdního 16. století, zhruba 18. století, užívaly především v lovu drobné zvěře, ptactva. A také souvisely vlastně to souviselo s specifickou konstrukcí té zbraně, která byla taková velmi gracilní, i tím, že vlastně ten odpalovací mechanismus, ten zámek byl instalovaný ne dovnitř vlastně té pažby, ale vně. Charakteristické pro Těšínky ovšem bylo také to, že byly velmi nákladným způsobem dekorovány, nejčastěji kostěnou intarzí. No a pro nás je zásadní, že vlastně vícnice, respektive pažba toho opavského exempláře obsahuje jako dekoraci právě lichtenštejnský erb. Při pozornějším pohledu na kompozici toho erbu, stejně jako obecně na lichtenštejnské erby, bylo to vůbec jako dobrý sledovat na těch památkách, protože oni se lehce mění a pomáhá nám to zejména s datací určitých objektů a souvislostí, tak právě tady tento erb my víme, že díky tomu, že obsahuje vlastně piastovskou orlici korunovanou, tak je možné jej připsat právě buď Gundakarovi z Lichtenštejna, anebo jeho synovi, kteří oba dva prokazatelně vlastně tyto Těšínky, tyto zbraně vyráběné přímo v Těšíně, tedy v tom sídelním městě knížectví, kterýho on byl spoluvládcem, byly na konci 16. a 17. století produkovány. Jednak Lichtenštejni také mají nějaké Těšínky, myslím si, že jsme tam napočítali 6 exemplářů ve své zbrojnici, ale takovýto exemplář erbem prostě ne. Ten máme teda jenom v té Opavě a pokud budeme ještě dál a ponikneme cestu do Velké Británie, tak Muzeum užitého umění v Londýně, Victoria and Albert Museum, má téměř totožnou Těšínku, což je pro mě jako velkou radostí, když jsem ještě teda to neviděl přímo, ale máme za to, že vlastně nevím ještě úplně přesně, jaká je provenience té zbraně, jakým způsobem se dostala do té britské sbírky, ale myslím si, že to bude nějakými podobnými cestami jako ten opavský exemplář. No a nyní se můžeme soustředit alespoň krátce na osobu syna Karla I., Karla Eusebia z Lichtenštejna. Opět je představen na krásném pozdně renesančním celofigurovém portrétu, který je také i dnes k vidění v Opavě. Vznikl nejspíše během jeho kavalierské cesty v Bruselu. Asi, nevím, jak jsem schopný říct. Každopádně zajímavou kuriozitou pro mě je vyobrazení erbu. Já vždycky se na ty erby soustředím. A právě tady pan doktor Krix mě upozornil laskavě, když jsme byli jako se podívat na té výstavě v Opavě, že formát toho obrazu je patrně druhotně zmenšený. Z nějakého důvodu to bylo odříznuté a o tom svědčí rozhodně úprava toho erbu, protože v takové podobě by to plátno rozhodně nevzniklo. Mohlo to být z různých důvodů zmenšeno, ale tomu vyobrazení jako jeho kubalbu samo o sobě to neubírá. Jak jsem říkal, Karel I. si získal to opavské knížectví v Lénu v roce 1614 od císaře, ale to neznamenalo, že jej uznala se ta stavovská obec, jo, toho opavského knížectví. Oni je prostě nepřijali, co toho knížete. Byly tam různé spory a problémy vlastně s politikou, kterou chtěl Karel I. na Opavsku provádět. A toho uznání, vlastně složení holdu, se dostalo až
Tarotu Sébiovi v roce 1632. Byla tam ta cezura z nějakých důvodů bojující třicetileté války a tak dále. O vlastně tom samotném aktu složení voldu knížeti byl sepsán dobový příležitostný tisk. Jeho autorem byl vlastně reprezentant té šlechtické obce stavovské Václav Sedlnický z Choltic, vyšla ještě v témže roce v jedné olomoucké oficíně a je také zapůjčená v Opavě. Pokud víme, tak jsou vlastně dva exempláře uchované, jeden je v Rakouské národní knihovně a druhý právě u Lichtensteinu v jejich archivu. A je to prostě podstatné z mnoha důvodů. Co je jakoby půvabné na tom tisku je, že obsahuje také několik mědinitin, které zachycují jednak vlastně ten ceremoniální průvod knížete ke městu Opava, potom takovou jako triumfální vyobrazení knížete, jezdecký portrét, vlastně dominuje vlastně vedutě toho knížecího města do té doby vstupného, také krásné provedení erbu a co víc, je zde zaznamenána také vlastně ta samotná slavnostní přísaha. Ten hold, kteří stavové opavského knížectví skládali Karlu Eusebiovi v interiéru tehdy proboštského kostela nemocnosti Panny Marie, je to vlastně dnešní katedrála a je to vlastně zaznamenáno zde na mědinitu, který je cený z mnoha důvodů. Zejména proto, že tento gotický chrám, respektive jeho interiér, prošel řadou úprav, zejména po požárech, dnes pochopitelně z toho gotického zřízení kostela není dochováno v podstatě téměř nic, kromě myslím pleneb bočních kaplí, ale na tomto dřevolitu máme dokumentovány alespoň některé prvky toho interiéru. Jinak se má za to, že ještě vlastně ta pozdní gotická kladba je nějakým způsobem zobrazena, potom zejména hlavní oltář kostela, je už středním motivem je korunování Panny Marie, potom světecké figury svatého Petra a Pavla, můžeme vidět, a ten nahoře Asunta. Také je tady krásné pozdnegotické pastiforium, rovněž dnes již neexistující. Já osobně si myslím, že ty věci prostě takhle nemusely nutně vypadat, nicméně ten autor té grafiky alespoň věděl, že tam prostě nějaký gotický křídlový oltář, který do toho kostela existuje. A je samozřejmě doložený písemnými prameny, když nevíme přesně jak vypadalo. Ten sedlnického popis holdovací cesty Karla Eusebia je důležitý také pro interpretaci dalších artefaktů, které na výstavě prezentujeme. Ono je tam jako toho řešeno celkem dost. My v podstatě v rámci knihy, kterou připravujeme, téměře té výstavy jsme rád publikovali edici toho textu a mám tady prostě jenom část toho přepisu, která je důležitá pro jeden z exponátů, který vám ukážu na dalším slajdu. Pro nás je podstatné, že jeho milost knížecí po obou stranách mozu nasledovala nějaká gvardie. Jedná se patrně o Trabantskou stráž, pro jejich potřeby a pro potřeby vlastně toho samotného holdu byl vyroben soubor Havaparten, které byly takovým tradičním distinkčním symbolem, jak na císařském dvoře, tak u dvorů vlastně těch nejvyšších feudálů. I dodnes si to můžete vyrobit, když si vybavíte třeba, jak vypadá ve Vatikánu, Švýcarská garda, tak vlastně také mají vlastně tyto strážní halapartny. Proč si myslíme, že to tak bylo? No, jednak je vlastně na čepeli, bude lepší asi ten další slide, vlastně na čepeli je uvedený letopočet 1632, který se vlastně shoduje s datem toho holdu. Samozřejmě v tom roce se událo také to, že Karl Eusebius přestal být podporučnictvím vlastně těch svých strýčků, toho Gundakara a Maximiliana, a ujal se vlastně vlády nad knížecím domem, ale on prostě nebyl tak významný, aby proto se zhotovoval nějaký velkorysý soubor Halaparten. Skutečně máme za to, že vlastně ten soubor Halaparten, které v současnosti je 13 kusů uchovávaných knížecích sbírkách, další jsou roztroušené po světě, dá se relativně i dopočítat ten počet, který docela koreluje s tím, co je v tom popisu toho holdu. Tam je i vlastně počet těch účastníků
A je, když písemné prameny přímo chybí, tak je více než pravděpodobné, že vlastně ten soubor Halparten byl právě k tomu opavskému holdu vyrobený a v té opavě byl i fyzicky v tom roce 1632 přítomný. Opět zde můžeme vidět C-čka, což je vlastně iniciála jména, tentokrát pravá Eusebia, knížecí klobouk, zmiňovaný letopočet a velmi zajímavý emblem, který latinským citátem nám vlastně říká, že popisuje to vyobrazení, a sice, že vlastně cnosti, ty panovnické cnosti, odvolávají úderům. Vidíte tady nějakou ruku s kladívkem a nějaký kámen, patrně drahokam, který vlastně to kladívko neumí rozdrtit. Takovéto vyobrazení nacházíme v těch různých emblematických příručkách, zejména z konce 16. století, ale víme, že je užíval podle medaily a mincovních hražeb jak Karel I., tak jeho syn Karel Eusebius. A je to vlastně takovou zajímavou aluzí vlastně na to jméno Lichtenstein, což jako je i ten zářící kámen překladu. Takže je to taková pěkná slovní hříčka. A můžeme zde vidět i pozůstatky, i když neúplně patrné zlacení. Jo, je to další taková nápověda, že tyto zbraně byly zhotoveny pro nějaké speciální ceremoniální účely. Mluvil jsem také o sporu Karla I. s tou Slavovskou obcí, s těmi šlechtici, duchovním stavem a měšťany, těch knížectví, o tom vlastně o genezi toho právního problému pojednává tato archiválie, to takzvaná Červená kniha, kde vlastně jsou ty argumenty těch znesvářených stran, už krásným způsobem představeny a sepsány. Co se té stavovské reprezentace týče, můžu ještě zmínit. Ono je to vlastně vidět velmi instruktivně a hezky. Tady na tomto vyobrazení vlastně heraldické výzdoby titulního listu zemských desk ze začátku 19. století, je to nějaký rok 1803, myslím. A je tady krásně vidět vlastně ta struktura té moci, kde vlastně dominuje císař prostřednictvím země pána a dalších vyšších zemských úředníků, hejtmana, písařů, přísedících soudů. V Opavě existovala stavovská sněmovna, která byla situována v numerickém klášteře ještě středověkého období. Zde se nacházel také stavovský archiv, kde byly ty jednotlivé pro fungování země podstatné písemnosti deponovány. A z toho ansámblu vlastně se zachovalo velmi málo, protože ten areál byl těžce poškozený v závěru druhé světové války. Měli jsme štěstí, že archiválie pochopitelně už tam tou dobou nebyly a také část erbovní výzdoby, vztahující se právě těm reprezentantům té šlechtické obce, byla také deponována tentokrát v městském muzeu. Takže alespoň část té heraldické výzdoby se zachovala dodnes a je rovněž prezentována na Opavské výstavě. Tady je vyobrazení z areálu numerického kláštera s gotickým kostelem z barokní fasády svatého ducha, kde se vlastně ta stavovská sněmovna a další související instituce nacházely. Je to také vidět na plánové dokumentaci z začátku 19. století, kterou nějak detailněji si rozebírat nutné, ale jsou tam veškeré ty prostory, které vlastně k úřadování byly nutné. To je další krásná heraldická výzdoba, opět z titulního listu zemských desk. Myslím, že můžeme tak přeskočit. A tady je vlastně taková důležitá odbočka. K roli těch prvních lichtenštejnských knížat na Opavsku a Knorsku obecně, a sice k jejich vlivu na rekatolizaci toho dříve víceméně převážně, dalo by se říct, ne asi výhradně, ale převážně protestantského regionu. Za tímto účelem už Karel I. pozval do Opavy jezuitskou misi, která nebyla úspěšná z začátku, museli vlastně město opustit z důvodu nepřijetí, také tam byly problémy během třicetileté války vlastně se švédskými okupanty, oni odešli do Krakova, poté se vrátili a až za Karla Eusebia vlastně došlo k založení fundaci jezuitské koleje a výstavbě jezuitského kostela. Generál jezuitského řádu, kterou jsme tu
jedno, čtvrtý generál jezuitského řádu v Římě vydal tady tuto listinu, kterou vlastně stvrdil založení jezuitské koleje Pavia. Toto je listina, kterou vydal právě Karel Eusebius ve Valticích a finančně zajistil jak novostavbu toho barokního kostela, tak fungování vlastně jezuitské koleje, která byla zase důležitá z mnoha důvodů, zejména protože to byla podstatná vzdělávací instituce, která saturovala tyto potřeby toho vyššího vzdělání pro relativně širokou oblast. Toto je výřez z takového polohopisného plánu, který daroval opět Lichtenštejnský kníže, ale prostě mnohem později, Jan II. Z Lichtenštejna Opavskému městskému muzeu, byla to jeho donace z roku 1905, a krásným způsobem zaznamenává okolí Opavského zámku. Pro nás v souvislosti s jezuity je důležité, že je zde relativně raritně dokumentovaná, vlastně jiné vyobrazení není. Pozdně gotického kostela svatého Jiří na dolním náměstí v Opavě, to je tato skromná stavbička, na níž už navazoval objekt jezuitské koleje. Je to vyobrazení vyhotovené někdy kolem roku 1650. Posléze došlo k kompletnímu stržení vlastně toho barokního kostela a výstavby gotického kostela a výstavby vlastně té barokní novostavby. Za inventora nebo toho, kdo vlastně vymyslel koncept architektonický, který tam byl realizovaný, je považován rektor jezuitské koleje Tobias Gabler. Jsou vystavěny v kooperaci s stavitelem italského původu patrně Jacopem Bračou. Vlastně v konceptu toho chrámu se vlastně odráží ten jako typický jezuitský kostel, vycházející z vlastně toho římského předobrazu, římského kostela El Gesù, třeba v Praze, kdyby se dalo asi na Karlově náměstí, a to vzpomenul kostel svatého Ignáce z Loyoli, byla vlastně ta novostavba velmi podobná ve své koncepci. Je zachycená na takzvaném požárním obrazu Opavy, jedná se o přesněji řečeno votivní obraz opavských jezuitů. On byl namalovaný jako díku vzdání za právě záchranu areálu toho jezuitského kostela a návazné koleje před zničujícím požárem, který zdecimoval velkou část města, zejména tedy tu jihovýchodní část právě v roce 1689, ale část pouze zámkem byla zachráněna. Bylo to přičítáno zázračnému působení milostivého obrazu, který byl právě na tom dolním náměstí opavských jezuitů uctíván, a to nějakým způsobem jako ikonografie toho díla zohledňuje. Pro nás je taky podstatné, že je tam velmi hezky vidět podoba toho poutního jezuitského kostela s návaznou kolejí a také s objektem opavského zámku, který tradičně patřil zeměpánům opavským, tedy i lichtenštejnským knížatům. K tomu se ještě dostaneme později. Na těchto fotografiích je vidět exteriér stavby. Je to fotografický snímek z 60. let 19. století a ten pohled do interiéru je tedy mnohem mladší, ten je z začátku 20. věku. Byla to krásná, se pořád je to jako stojící stavba, která opravdu dominuje tomu prostoru svým měřítkem, vlastně architektonickou koncepcí, a pro nás je podstatné, že odkazuje vlastně na zeměpány a na zakladatele a fundátora kostela Karla Eusebia z Lichtenštejna. Jednak vlastně byl připomenutý přímo na hlavním oltáři, který mezi neexistuje. Ten kostel totiž dostal v závěru druhé světové války přímý zásah, vlastně klenba s nádhernou freskou výzdobou, protože Ignáce Eckštejna se zbortila a zhořel také hlavní oltář. Jo. Spolu i s tím zázračným mariánským obrazem, se kterým se v podstatě od toho kostela konaly poutě kontinuálně od toho 17. století. Známe to tedy pouze z dobových fotografií a dalších ikonografických dokladů, ale vlastně tím základním prvkem toho hlavního oltáře byl právě lichtenštejnský erb. Ten je připomenutý i dnes na exteriéru kostela a je to vlastně takovou jedinou připomínkou, jo, na veřejném prostoru města na Lichtenštejně vlastně v dnešní době. Tohle je podoba barokního oltáře.
která je dokumentovaná na barovní malbě. Tohle je ovšem její mladší kopie opavského malíře Adolfa Drazily, ale hezkým způsobem opět připomíná to, co jsem to komentoval před chvíli. Jak jsem říkal, to místo bylo centrem vlastně mariánského kultu, který velmi úzce souvisel vlastně s rekatolizací regionu. Byla zde uctívána tzv. Panna Marie Opavská, která byla nějakým způsobem derivovaná od mariánského obrazu z Rudy Švonské a byla prezentována v řadě multiplikátů devocionálí, které se dochovaly v muzejních sbírkách i jinde. Dodnes, když ten obraz samotný zanikl, jak jsem říkal, v závěru druhé světové války, dnes vlastně interiér toho kostela je replika. Podobný případ, mělo by se říci, nebo vlastně podobný důraz na nějaké protéžování nebo podporu mariánské úcty byla také kladena v Krnově. Zde vlastně ta mise rekatolizační byla svěřena do rukou minoritů, kteří se vrátili do Krnova po vlastně té protestantské epizodě. A dodnes se na jednom z návrší, na Cvilínském kopci nedaleko města, vypíná takový velmi monumentální a krásný pochodní kostel, kde je právě uctívána Panna Marie Cvilínská. Tohle je podoba toho poutního chrámu na starší fotografii ze začátku 20. století. Tohle je podoba, někdejší podoba dnes existujícího hlavního oltáře, na kterém se vlastně nacházel zázračný obraz Panny Marie Sedmibolestné. Můžeme si všimnout také dalších prvků vlastně ikonografie toho oltářního retábula, zejména světeckých figur. Jedná se o svatého Konstantina a svatou Helenu, vlastně jeho matku, a aluzi vlastně legendu o pravém kříži. Pro nás to je důležité, protože je to grafika od Andreasa Schweidla, významného barokního sochaře, a pro nás jako kurátory z muzea je to důležité proto, protože vlastně tyto sochy jsou součástí muzejní sbírky, stejně jako kopie toho mariánského obrazu. Tyto věci jsou také prezentovány na té opavské výstavě. Na hlavním průčelí Cvilínského kostela je vlastně podpora Země pánů při realizaci novostavby toho barokního původního chrámu zdůrazněná dodnes vlastně štukovým erbem, který je realizován vlastně nad hlavním stupem. Tady znak města Krnova a nad ním ten štejnský rodový znak. Dalším lichtenštejnským knížetem byl Hans Adam I. z Lichtenštejna, který získal přízvisko Bohatý. Bohatý byl proto, protože jednak vlastnil značné privátní rodové statky, ale také se spolu podílel na založení první žirobanky rakouské a byl vlastně takým jako dobrým finančníkem Habsburku. Byl také rytířem řádu Zlatého Rouna, nechal se portrétovat v řádovém ornátu, se akcentoval tady toto. Ruku položil na koláno s dravou dekorací a mluvím o tom proto, protože mi vlastně originál, pochopitelně ne barokní, ale mladší z počátku 20. století z majetku Jana II. Z Lichtenštejna rovněž prezentujeme na opavské výstavě. Není to teda řád na koleně, ale je to vlastně ta civilní nebo civilnější varianta na stuze, která se dala nosit i při těch méně ceremoniálních příležitostech. Ten řád je zastoupený v českých muzejních sbírkách, není to zase tak raritní věc. Vím, že Národní muzeum má exemplář, Vojenský historický ústav také. Při rešerši jsme přišli na to, že i s tou kolanou, která mají v Moravském zemském muzeu v Brně, ale pro nás je podstatné, že vlastně tato řádová dekorace je přímo spjatá vlastně jedním členem té knížecí rodiny a proto jsme rádi, že ji můžeme v Opavě veřejnosti ukázat. S Antonínem Florianem z Lichtenštejna toho souvisí hodně. Co ale je dobré zdůraznit nebo vpíchnout, je realizace souboru pohledů vedut na Lichtenštejnská dominia. Ty byly vydány v Nürnbergu Johannem Adamem Delsenbachem, vlastně lichtenštejnský vedutista, rytec, a bylo to vlastně později vydány v jako nákladných albech a dvě z těch alb vlastně prezentujeme na výstavě v Opavě. Tady je vyobrazení právě toho jejich zahradního paláce Rosa v Vídně, kde to bylo vídeňské předměstí.
ale pro nás je spíš podstatnější, že ten vedutista spodobnil také pohledy na vlastně knížecí města. Jednak na Krnov, s vlastně všemi těmi dominantami kostela farního svatého Martina, knížecího zámku. Ono ty knížecí zámky v té Opavě a v Krnově, ono to zní tak hrozně, ale byly to spíš užitkové budovy, které nikdy nesloužily jako k rezidenční funkci knížat, ale pouze k umístění toho administrativně správního aparátu, který vlastně potřebovali k zajištění chodu u knížectví. Situace byla ovšem poněkud jiná v Opavě. Víme, že Lichtenštejni v Opavě plánovali vybudovat stálou rezidenci. Existuje na toto téma korespondence, kterou vlastně si vyměňoval Karel I. se svým bratrem Gundakarem z Lichtenštejna. Ta byla dokonce vydána jako edici ještě v předválečném období. A velmi instruktivní k těmto snahám je právě taky ta vedutistická tvorba. My totiž máme v případě Opavy nejenom vlastně ten grafický list, ale disponujeme také předlohovou kresbou. A při nějakém detailnějším rozboru vlastně toho městského panoramatu zjistíme, že tady ta situace víceméně odpovídá tomu, jak asi kolem toho roku 1720, kdy tato kresba vznikla, panorama toho města vypadalo, ale na té grafice je v podstatě zachycen soubor staveb, který by tam měl co dělat, a je označovaný právě jako opavský zámek. Podle kompozice té architektury badatelé soudí, že se nejedná asi o barokní novou stavbu z doby vzniku té veduty, ale mělo by to být připomínkou patrně těch snah, které jsme v tom 17. století ten Gundakar s tím Karlem jako mohli míti. Existuje ovšem také tato kresba, která je uchovávaná v městské knihovně Bratislavy. Je to Wernerova kresba, která zachycuje nějaký projektovaný knížecí zámek Lustbau, asi Fürstlichebau und Garten. A když jsme viděli ten přípis, který ještě nad tím, který teda na té reprodukci není vidět, tak je to plánováno někde v opavském knížectví. Jo. První se zaobíral touto vedutou Edmund Wilhelm Braun, který později vlastně to publikoval Bruno Grimschitz, a další badatelé se vlastně na toto téma vyjadřovali a soudili, že vlastně to, co je zde dole vyobrazeno, velmi nápadně připomíná dolní Belvedere ve Vídni. Tímto způsobem se vlastně určilo autorství toho zamýšleného projektu, který měl být Johann Lukas Hildebrand. Nicméně badatelé ve druhé polovině 20. století uváděli, že toto rozhodně není sídelní zámek, ale je to spíš doplněk. Jo, nestačilo by to vlastně celé, a proto je vysoce nepravděpodobné, že by to byl zámek projektovaný přímo pro tu Opavu. My víme, že existovala taková velmi nákladná stavba Hřebčína, která byla realizovaná poblíž Krnova, a někteří soudí, že snad ten zamýšlený projekt mohl právě souviset spíše s tím Krnovem a Krnovskem, než vlastně s tou zeměpánskou rezidencí proponovanou v Opavě. S nějakou zamýšlenou zámeckou rezidencí snad, ale velmi jako v úrovni hypotéz, to můžeme se zapažovat, se dá spojit také soubor relativně exkluzivních sochařských děl. Vlastně v drážďanské provenience jedná se o 6 kamenných váz a 6 figur antických božstev, vlastně váz taky známě ty z antické mytologie. Tyto sochy se nacházely až do počátku 20. století v zámeckém parku v Branticích. Je to vlastně takové skromnější zámecké sídlo nedaleko Krnova, a vlastně kvalita těch sochařských děl zdála se badatelům jako kontrastující vlastně s tím místem, kde byly vlastně na začátku 20. století deponovány. Probíhaly tam také nějaké diskuze ohledně autorské atribuce a napsalo se toho hodně, to asi pro nás není teď úplně podstatné. Důležité je, že vlastně celý soubor těch sochařských děl se na začátku 20. století díky iniciativě tehdejšího majitele vrátického zámku Jana II. Z Lichtenštejna dostal nejprve do Valtic a potom z části do Opavy, kde vlastně tehdejší ředitel muzea E.V. Braun
vyprojektoval nebo vymyslel takový jako původnou exteriérovou expozici barokního sochařství ve Slezsku, která bohužel teda v tom zanikla po druhé světové válce, ale ty sochy samotné jsou dochované. Část jich je v Valticích a část jich je stále k vidění v Opavě, i když ne v běžné expozici, ale máme to prostě na ředitelství zahrady. Co se týče Antonína Floriana, je třeba připomenout jeho osobu jako stavebníka, také v případě tedy realizovaných staveb, nejenom zamýšlených, a takový krásný exemplář toho, že se vlastně jakoby ten významný zadavatel z hlediska realizace stavby mohl nějakým způsobem jako patron projevit, je v případě barokního kostela svatého Martina v Široké Nivě na Bruntálsku, který byl vlastně barokní postavbou a stavebník a iniciátor je připomenut vlastně svým erbem a nápisem nad kráží kostela. Velmi úbavná nebo nad horizont vlastně té umělecké kvality děl regionu Šimící je také jako výzdoba interiéru, zejména malířské díla, které souvisí také s tím dvorním okruhem, s Greiplerem, vlastně malířem Lichtensteinským. Zásluha Antona Floriana o vybudování toho kostela je připomenuta také ve smuteční řeči, vlastně ve skutečním kázání, které bylo u příležitosti jeho sklonu předneseno právě v krnovském farním kostele. Je zde vlastně jeho zásluha, tam jsou jmenovány všechny ty jako ctnosti, jak byl prostě štědrý a jako milostivý a ve všech ohledech jako splňoval poklady toho, co jako kníže má v tom 18. století dělat. Tak jsou tam i ryze konkrétní informace, zpravující nás o právě jednak o novostavbě toho kostela v Široké Nivě a je třeba jeho vybavení, vlastně nějakým bohoslužebným náčiním a dalšími artefakty. Co tak říct dalšími knížeti? Josefu Vatry, to je Josef Wetzel, první kníže z Lichtensteina. On vlastně se o Opavu, Opavsku a Krnovsku až tak příliš nezajímal, stejně jako řada jiných knížat. V podstatě je možné říci, tak jako na okraj, že jediný z těch knížat, kdo fyzicky v té Opavě byl právě ten Karel Eusebius, který tam opravdu jako musel, jo. Pak už tam nepřijel nikdo. A to platí i pro toho Josefa Václava prvního, jo. Ale on se jako z hlediska nějakého širšího globálního kontextu proslavil zejména jako vojevůdce, jako reformátor habsburského dělostřelectva, vlastně artilerie za Marie Terezie a krásný, jako fakt krásný, je to z mého úhlu pohledu, tedy ze subjektivního, vůbec jeden z nejhezčích barokních portrétů, co jsem jako viděl, je vlastně jeho portrét v hlavním věku od Francesca Solimény, protagonisty neapolské barokní malby. A teprve nedávno, vlastně do knížecích sbírek, byla to akvizice z roku 2009, přibyl od totožného autora také portrét jeho manželky, Anny Marie, vlastně rozené Thurmanstein, to je vlastně nákup z toho roku 2009, a je poprvé vůbec vystavený veřejně v té naší Opavě. Jak jsem říkal, že už jako byla nějaká výstava na to téma v tom roce 1914, tak některými artefakty, které se nevztahují tedy přímo k tomu regionu, se vlastně snažíme připomenout tu výstavu. A jedna z věcí, která už Opavě byla zapůjčena před těmi 100 lety, je právě tady tato krásná textilní výšivka. Jedná se o přehoz koňského hřbetu, který byl zhotovený v souvislosti se slavnostním vjezdem právě Josefa Václava I. knížete z Lichtensteina, když vlastně podnikl diplomatickou misi a za jejímž cílem bylo to, aby přivezl budoucí manželku, princeznu Izabelu Parmskou, jako vlastně byla budoucí choť císaře Josefa II. Ten triumfální vjezd, i když to není teda vidět vůbec, jo, je dokumentován na této olejomalbě, která je také prezentována v Opavě. A je tam vlastně soubor vlastně těch ceremoniálních kočárů spolu s tím šestým skřežím, které vlastně táhlo kočár s vyslancem a hřbety vlastně těch koňů byly dekorovány těmito šívanými přehozy. Když jsem mluvil o těch výtvarných dílech, které nějakým způsobem souvisí s Lichtensteiny a převyšují tu obvyklou úroveň těch uměleckých památek regionu,
bylo by teda hrubou chybou nezmínit také kenotaf Karla I. z Lichtenštejna. Při už letmém pohledu, jako si řeknete, že Karla I. a vlastně ta forma je prostě pozdně barokní, a je to skutečně tak, Karel I. na svém testamentu prostě s tím Opavským měl určité záměry, byl tam i záměr vybudovat rodovou nekropoli, pochopitelně nejenom tu hlavní rezidenci toho rodu, dedikoval značnou sumu městu Opavě na zbudování vlastně toho náhrobku. K tomu nedošlo po jeho smrti. Jediný, kdo byl vlastně v té Opavě krátce pohřbený, byla vlastně jeho manželka, Anna Marie Černohorská Poskovic, ale později vlastně byla exhumována a ty tělesné ostatky se přesunuly do toho nově zřízeného rodového mauzola ve Vranově. Nicméně, knížata si později vzpomněla v polovině 18. století, že Opava neustále dluží ten kenotaf a vynutili si vlastně tu realizaci. Za realizací stál sochař původem z Řezna, Johann Georg Lehner, který vlastně prošel nějaký školní volomouci a byl takovým významným protagonistou později barokního sochařství té opavské části Slezska. Můžeme zde vidět jednak portrétní vyobrazení knížete jako medailonu z Vavřínového věnce, bylo by se říct, ale důležité jsou ty alegorické figury, které vlastně ten pylon, který završuje nějakou tumbu, symbolizující vlastně hrob toho knížete, doprovází. Jedná se o symbolické figury prozřetelnosti a víry, a je to zřejmě aluzí na vlastně konverzi Karla I. k katolické víře, která byla z hlediska rodu více než výhodná. Důležitá je také figura fámy nebo slávy, která vlastně trubkou vytrubuje do světa vlastně ctnosti toho zemřelého knížete. A sice teď teda nevidíme vůbec, prostě stará archivní fotka, kdy z začátku 20. století, ale dvojice andílků, kteří nám tady poletují po stranách nad těmi vlastně trofejemi a nad těmi spálenými zbraněmi, tak v těch medailonech nesou symboly váhy, to znamená spravedlnosti, tedy ruka sypající mince a to vlastně symbolizuje ctnost štědrosti, která byla taky jako uznávána jako taková hodná panovnická, respektive knížecí ctnost. Z hlediska vlastně té ikonografie, ještě podstatný knížecí klobouk, nemůže chybět vlastně vyobrazení heraldické, rodové, a pod knížecím kloboukem ještě na takovém polštáři položený vlastně rapír a komandérská hůl. Tak pěkný sochařský dílo, který svojí kvalitou obecně vlastně historici umění specializující se na sochařství tvrdí, že významně přesahuje nebo převyšuje to, co je v regionu běžné. Toto je rukopisný plán Opavského ikonického knížectví, který zachycuje statky patřící Lichtenštejnům. Jednak nás teď zajímá především to komorní zboží, které patřilo přímo a na které mohli realizovat také vlastně svoje prvnostenské hospodaření. Mluvil jsem z začátku o nějakém hřebčíně, který byl vybudovaný poblíž Krnova a také byl svoji podobu relativně exkluzivní, a ten můžeme vidět zde. Je to opět lavírovaná prokresba od Johanna Delsenbacha. Tentokrát vlastně nedošlo k jejímu převodu rytiny, vlastně zachoval se pouze ten originál, který je nyní ve Vídni. Je to nedaleko Krnova, zde můžeme vidět zříceninu hradu Šelenburg, to je není podstatné, tak je zde majorátní dvůr, poplužní dvůr v Úvalnu, taky není podstatný, ale důležitá je vlastně tato stavba, takzvaná Rotterbau, která se má za to, že by mohla být jakoby prvkem nějakého původně zamýšleného širšího areálu. Existuje také její půdorys, nedávno se dohledal také její verbální popis, takže uvidíme, co z toho nakonec vyjde. Lichtenštejni podnikali ve vlastní režii, nepřijímali pouze vlastně platy ze správy toho knížectví a pordánské dávky, ale realizovali také vlastní hospodářské aktivity, zejména na Jesenicku, které bylo důležité z hlediska důlního podnikání a lesního hospodářství. Nově se našly v lichtenštejnském archivu nějaké zajímavé půdorysy, například půdorys hamrů a drátovny, kterou provozovali v Karlovicích na Jesenicku. V totožném fondu se podařilo dohledat také půdorys novostavby papírenského mlýna, což
jako zajímavé kartičky, které se snad dočkají nějaké interpretace. Mluvil jsem o tom, že bylo pro ně podstatné také lesní hospodářství, které vlastně vytrvalo jako důležitým zdrojem příjmu knížecí komory v podstatě až do 20. století, dalo se říct až do toho roku 1945, to fungovalo velmi extenzivně a patrně i dobře. Tady to je taková kuriozita, jestli se k tomu může ještě na chvíli vyjádřit. Jedná se o grafický list dvou modřínů. V okolí Krnova existovaly rozsáhlé modřínové lesy, které jsou dokumentovány písemnými prameny už v 16. století. Potom také někteří topografové v verbálních popisech zmiňují ty modřínové lesy a jeden z takových starých původních se měl nacházet v okolí Milotic nad Opavou. V roce 1805 se prohnala tamním porostem nějaký ničivý prostě větrný orkán a zůstala tam pouze dvojice nějakých starých vzrostlých modřínů, které ti druhý současníci pojmenovali jako král a královna, byla to taková jako přírodní zvláštnost, přírodní kuriozita, která podnítila brumovického faráře k tomu, aby vlastně na oslavu této přírodní památky sepsal vlastně jako báseň a vyšel tomhle tý příležitostný tisk doplněný touto grafikou a dedikací Janu prvnímu knížky z Lichtenštejna, je to vlastně doplněno o lichtenštejnský erb. A Jan I. prohlásil tyto stromy za přírodní památku, což je kuriózní, protože se jedná o vlastně začátek 19. století a o nějakou takovou proto-Niedermayerskou reflexi vlastně toho, těch přírodních krás. Jo, je to jako hezká věc, velmi malinkatá, ale stojí to za zvětšení a za pohled. Jan I. z Lichtenštejna, důležitý vojevůdce, zejména za válek s revoluční a později napoleonskou Francií. Na krásném portrétu od Lampiho je vlastně vyobrazen v generálské uniformě s řádem Zlatého rouna, velkou křížem řádu Marie Terezie. A tady z mého pohledu ještě zajímavější je tato akvarelová kresba, která se vztahuje vlastně k dějinám po napoleonské Evropy. V Opavě v roce 1820 byl uspořádán kongres panovníků Svaté aliance, kde vlastně se řešilo, jakým způsobem zakročit proti revolučnímu dění království obojí Sicílie. V této souvislosti bylo pro rokující monarchii uspořádána řada festivit ve městě a také zde byla vybudovaná trojice slavobrán. Jedna byla vybudovaná nákladem města, jedna zemského hejtmana, a jedná na cestě ke knížecímu zámku právě za peníze Jana I. z Lichtenštejna. Ty slahobrány, samozřejmě to byla efemérní dočasná architektura, která zanikla spolu s koncem rokování opavských, ale byla zdokumentována stavitelem, který byl jejich projektantem, byl místní stavitel Georg Fritsch a soubor akvarelů byl darován císaři Františku I., který jej založil Bohu, do své konce zakládal všechno a založil toto do své majorátní knihovny a cestou dalšího osudu se dostali vlastně do sbírek vídeňské Albertiny, kde jsou deponovány dodnes. Kdy se vlastně můžeme přesvědčit, jakým způsobem se ta slavobrána, která opět připomínala vlastně Lichtenštejny jako určité obránce vlastně těch svobod, nebo dalo by se říci minimálně v té ponapoleonské Evropě těch starých pořádků, jako, vlastně připomíná tímto způsobem. Zajímavá je i další ikonografie, třeba toho trojlístku ze slavobrány, potom těch trofejí, které jsou opět realizovány v těch jako barvách rodových knížecího erbu, to znamená zlaté a červené. A myslím si, že pro nějakou základní představu už stačilo. Mnohokrát jsme mluvili o opavském zámku, proto by bylo dobré se na něj alespoň jednou podívat. Jedná se o relativně prostou stavbu, která se však prostá nebyla, ona ve svých útrobách v podstatě skrývala pozůstatky země panského Přemyslovského hradu. Oni stavěli hrady takového městského typu, které se budovaly při těch městských sílech. Nejdřív bylo město, potom bylo hrad. To byl jeden z reprezentantů spolu například s hradem Bruntálu nebo hradem Krnově, ale byl přestavěný mnohokrát v renesančním období, potom později dostal takovou slušivou, klasicistní, jednoduchou fasádu. A současníky rozhodně jeho památková hodnota vnímána nebyla. Proto bez relativně větších obtíží byl na počátku 90. let demolován a ustoupil v podstatě nové urbanizaci té části města. Jo.
vystavěla se tam nějaký Josefská škola, potom nějaký učitelský ústav, trasoval se tam nové ulice, zámek prostě zmizel. On asi až tak bezcenný nebyl, protože víme, že v jeho interiéru se měly nacházet nějaké gotické fresky, které byly právě při demolici toho objektu dokumentovány. A ta dokumentace se nachází v Žitečnickém archivu a snad bude rovněž předmětem nějaké interpretace v té chystané knize. Nicméně zámek, který nakonec opravdu na začátku 90. let zbourán byl, z hlediska muzea je podstatné, že Jan II. Kníže z Lichtenštejna jako mecenáš věnoval pozemky, které byly uprázdněny po tom někdejším opavském zámku, pro výstavbu novostavby budovy Opavského umělecko-průmyslového muzea. Tím vlastně ale ta podpora té instituce nekončila. On podporoval i tu architektonickou soutěž samotnou, mimo jiné Josef Maria Obrych se přihlásil s návrhem, který neuspěl, ale byl vybrán tento návrh dvojice vídeňských architektů, který nakonec byl i realizován, a právě na jeho realizaci Jan II. Lichtenštejna přispěl nemalou sumou 10 000 zlatých. On ale podporoval to Opavské umělecko-průmyslové muzeum už mnohem dříve tím, že do jeho fondu věnoval řadu cenných zbytkových předmětů. To muzeum bylo založené v roce 1883, nejdříve sídlilo v Opavském Schmetterhausu, v stavbě na Horním náměstí, na jednom z hlavních opavských trojových prostor, a v 90. letech, v roce 1895, byla vlastně otevřena novostavba té výstavní budovy v areálu někdejšího Lichtenštejnského zámku. Takže vlastně věnoval pozemky, potom podstatnou část prostředků na realizaci novostavby, ale také umělecké díla, které vlastně do těch sbírek darová kontinuálně v podstatě až do 30. let 20. století. Dalo by se říci, že téměř zázrakem značná část toho sbírkového fondu přežila i destrukci závěru druhé světové války, a minimálně z hlediska teda výtvarného umění nebo kunsthistorie dodnes reprezentuje to nejhodnotnější, co Slezské zemské muzeum ve svých fondech spravuje. Jedná se jednak o obrazy, které byly součástí zemské obrazárny, potom především z hlediska zavěření té instituce další díla užitého umění, bylo to umělecko-průmyslové muzeum, které vlastně bylo zřizováno obchodní a živnostenskou komorou opavskou, takže z hlediska toho materiálu pochopitelně šlo například o nějaké vlastně podle materiálu vlastně dělané věci. Takže sklo, dřevo, práce s kovem, majolika, fajans, důležitý fondy, a to všechno jsme získali taky zásluhou Lichtenštejnu. I z toho důvodu byla jedna z ústředních prostor té novostavby, novorenesanční výstavní budovy, dedikována Lichtenštejnu. Když se podíváte pozorně, úplně nás nebude zajímat to, co se tady vystavuje, ale můžeme se podívat vlastně na ten vlis a můžete tady vidět nějaké znaky. Ono se jedná o znaky slezských měst, ale podstatné je, že takovým dominantním vlastně nad hlavním vstupem byl opět Lichtenštejnský erb, a také na počest vlastně toho mecenátu se ten sál, kde vlastně do roku 1910, než došlo k výstavbě novostavby budovy pro Opavskou obchodní živnostenskou komoru, zasedalo to těleso. Tak ten sál se vlastně jmenoval Lichtenštejnský na počest Jana II. Jenom takový krátký pohled do dobové instalace interiéru uměleckoprůmyslového muzea, a zde můžete vidět oddíl věnovaný zpracování dřeva, nebo by se říci velmi, velmi vulgárně, a jeden z prezentovaných artefaktů je tato nádherná renesanční postel, která rovněž přežila i závěr druhé světové války a je součástí muzejních sbírek dnes. Ale těch artefaktů je celá řada. Jo, samozřejmě já tady ukazuju prostě jednu postel, ale jsou to skutečně stovky věcí. A o tady tomto dědictví právě byla výstava v roce 2017, jsme uspořádali výstavu o mecenátu Jana II., která se vlastně kladla za cíl představit tyto věci. A díky této kooperaci se nám podařilo vlastně navázat nějaké na standardní vztahy s knížecí rodinou, oni byli relativně potěšeni, respektive kníže přímo Hans Adam II. Byl potěšený vlastně tou péčí o to společné kulturní dědictví, a proto vlastně komunikace o zápůjčkách a další podpoře této akce byla velmi, velmi usnadněna. To je ten dotyčný katalog z roku 1914 z výstavy o výstavě, o které jsem už dříve několikrát mluvil, protože se k tomu nebudu vracet. Vztah Jana II. Obecně k památkové péči, restaurování z grafit v roce 1888 v nádvoří Lichtenštejnského zámku v Krnově, tak můžeme směle
pojednal. A podpora obecně vlastně té občanské společnosti z jeho strany byla veliká. Samozřejmě podporoval primárně zaměstnance svých velkostatků, svého hospodářství, protože víme, že zakládala řadu škol, sirotčinců, penzijních fondů a tak dále. Ale v oblasti toho Opavska, Krnovska se vlastně propisovala třeba i do krajiny. No, podporou jako turistických aktivit a na začátku 20. století je úvabné, že prostě se postavila rozhledna, která se mohla jmenovat Lichtenstein Park. Daleko Krnova. Také vlastně podpora spolků, mimo jiné střeleckých spolků, tohle je krásná novostavba Střeleckého domu pro Krnov, realizovaná podle projektu vídeňského profesora na Vídeňské akademii Leopolda Bauera. A vlastně na hlavním průčelí byl Jan II. Připomenutý formou erbu a dedikačního nápisu. Za první republiky zmizela část nápisu, erb zůstal a teď už ne. Teď není ani erb, ani nápis, ale máme vlastně Slezskou orlici a krnovský městský znak. A nakonec bych se asi rozloučil vlastně, co jsme našli ve Vídni relativně nedávno. Jedná se o akvarelovou kresbu ze slavnostního terče, která byla Opavskou střeleckou společností pořízena v roce 1719. A zcela na závěr opravdu už můžu jenom pozvat na výstavu do Opavy a avizovat vznik publikace, která by měla představit to, co jsem se já snažil tady aspoň nějak naznačit. To znamená nějaký mix nebo nějakým způsobem nějaký konglomerát památek obecních a regionálních v nějakém zájemném kontextu. Takže vám moc děkuji za pozornost a jsem otevřený případným dotazům a diskuzi, co budu vědět rád, co povím. Děkuji. A rozmyslet si dotazy, tak já pošlu obligátní košíček. No. Dobrého a skutného. Posílám ho po každý ze stejné strany. No a tady je otázky. Určitě byla pravidla pro tu primogenituru, jo, pro toho vládnoucí knížete, nějakým způsobem se to měnilo. Určitě se to měnilo v době, kdy vlastně ta původní Karlovská linie se měnila v dobu na Karlovskou, že jo, Karlovská linie to vlastně Karlo I, který se vyrůst, ten Hans Adam. A potom vlastně byla ta druhá vedlejší linie a tam se myslím proměnily vlastně ty dědické jako smlouvy. Ale jak jsem říkal na začátku, tady jsem historik, který se primárně zabýval dějinami Lichtenštejna. Tohle vím jakoby z literatury a nechtěl bych vás úplně mystifikovat. Takže vím o tom, ale úplně se to nedalo, jestli by nějakým způsobem propsat nebo pro to jako realizace výstavby nebo všechno podstatné. A jestli to člověk pochopil, tak většina těch obrazů, těch památek Lichtenštejnských, tím jejich muzeum, jako to je kubické. Ano, v roce 1914 byly téměř všechny ve Valkicích a v Lednici. Nicméně před koncem druhé světové války velmi jako včas to bylo odvezeno. Takže věci, které byly na výstavu v roce 14 zatlučeny pro Eve Brauna vlastně jsme značili. Zabývalo by se říci, nebo respektive rakouského, tak dnes už se jako na těch zámcích nenachází. Je to prostě privátní majetek Knížka a mají jak jako ve Vídni depozitáři, velmi malá část je vystavena, tak něco málo je přímo na hradu ve Vádnuzu. Například ty halaparty jsou prostě součástí dekorace interiéru toho hradu. Čo? Mají tam teda těch 13 kousků, jako takovýho vějíře, to je naskládaný a prostě mají doma. A mají třeba obrazy, chovali se třeba ty manuskripty historické středy? Jo, oni mají obrovský archiv, vlastně archiv, House Archiv, patří k největším privátním šlechtickým archivům vlastně německo-jazyčného prostoru vůbec. Takže oni mají obrovskou sbírku rukopisů, manuskriptů minimálně od 15. století, 20. Jsou to jako tisíce položek. Ale mě ještě zajímavá to zlaté kniha, to je gruntovní kniha, že rostou 15. století. Mají ještě nějakou starší? Máme, řeknu. To zase taky by bylo mimo můj záběr. Vy jste naznačil, že ta kniha bude teda uvedena na konci ledna. Ta kniha se připravuje nějak vydarně, že ten výstav plus minus.
dal by to, mělo by to vlastně kapalu, který staví, takže jako těžiště bude v těch headkonátech. A knížka, doufujeme, že se bude líbit, kdybych mi víc řekl. Zatím je to ve fázi příprav, takže ještě se to jako úplně nedá. Já si vystávám na výstavu a přemýšlím, že jo, a vy jste už se vezete katalog, tak to klidně přijďte už teď, protože tam se může snadno stát, že se třeba protáhne ta příprava trošku a výstava končí na konci ledna. Některé věci jsme museli už nahradit z důvodu jako citlivosti materiálu, tak tam to museli dát fakt skvěle, ale myslím si, že i přesto tam to zůstává hodně. Jo, máme vlastně necelou 50 věcí, už jenom od nich. Podobná výstava jako takového většího rozměru, co jsem si jako bavil s těmi kurátory, byla v roce 2010 v Praze. Bylo to v souvislosti s tím, že Česká republika obnovila nebo navázala vlastně nové úplně diplomatické vztahy s Lichtenštejnskem. A v této souvislosti rok na to byla výzdárně Pražského hradu dělána výstava dedikována Biedermajerům z jejich sbírek. Ale tohle je něco úplně jiného. Jo? Tady vlastně bych řekl, že ta kurátorská práce v tomhle ohledu byla jako složitější na vybírat ty věci. Pozvláště je jako bizarní, že když my máme hodně věcí od Lichtenštejnu, tak nemáme vůbec nic o Lichtenštejně muzeu. Takže udělat výstavu o Lichtenštejně je skutečně jakoby oříše. No, proto jsme vlastně museli projít fondy jinak jako hodně těch muzejních institucí, ale hlavně taky instalovaných objektů Národního pohledového ústavu a poskládat to z takových různých střípků. Nějaké kopie to, těch katalogů, co vydáte od té výstavy, pošlete tady do knihkupectví? Jo, pošli. Abyste se mohli podívat, jestli jo, je taky rád vám to prodám. Jo, jestli pan Adáktor bude, to asi tam něco si přivázit, tak mu to tu přinesu. Jo, až jako jedeme tady výšky dáváme, že? Občas. Ano, ano. A málo lidí je kupujete. A tak tady zůstanou dlouho. Máte šanci. Máte šanci. Dobrá. Mě tady pane rektore nezbývá, než vám poděkovat a odevzat vám standardní honorář pro Kulastra Prahu. Já jsem abstinent, tak nevím, jestli jsem vybral dobře, jo? Dobrá, tak si napíše. A vás teda potom pozvu na příští týden, 26 hodin, tady bude pan magistr Martin Šandra hovořit o stavebně historické průzkumu Doma u Šidlých na Starém městě, to je dům na rohu Peštína a Metrského náměstí, určitě ho všichni znáte. A o týden později přijede paní doktorka Lenka Merglová-Pálková z Plzně, tedy bez piva přijede, ale bude za to hovořit o Josefu Škorpilovi, což byl zakladatel a ředitel Umělecko-průmyslového muzea v Plzně. Takže máte hrubý program. Já vám děkuji za návštěvu, mějte se báječně a zase někdy na shledanou.